Jedná se o pochod na počest vlastně všech válečných veteránů a celkově konkrétně paraskupin zasazených do protektorátu, konkrétně paraskupina Tungsten, kapitán Pernický a rotmistr Musil. Oni směřují víceméně po jejich skutečné trase, kudy oni šli. Oni tedy navigační chybou byli vysazeni u Libenic, u Kutné hory. Tuto misi nemůžeme úplně dovolit, ten jejich celkový pochod byl mnohem delší. Nicméně my jsme se rozhodli pro 70-kilometrovou trasu, která už je tady tradiční, a vzhledem k tomu, že letos slavíme i 70. výročí výsadkových vojsk, tak je to i poměrně tematické. Směřují do místa skutečného zakončení paravýsadku Tungsten, což je studnice u Nového Města na Moravě, kde oni zaklepali po mnoha dnech a nocích chůze na záchytnou adresu, kde je místní obyvatel zapojený do odboje Cyril Musil, vlastně u sebe ubytoval a poskytl jim veškeré zázemí. Tak celkově pro letošek máme 300 dvojic, to znamená 600 účastníků. Je to kapacita, kterou jsme omezili i vzhledem k tomu, že víceméně testujeme nový koncept tohoto pochodu. To znamená, že jsme si nechtěli dovolit nějaké fiasko. I z tohoto důvodu jsme to omezili. Ten zájem by byl celkově mnohem větší. Domnívám se, že okolo 800 účastníků minimálně by mělo zájem, kdybychom to neomezili. To znamená, týden před ukončením těch přihlášek jsme museli bohužel konstatovat, že nikoho dalšího vzít nemůžeme, že jsme plně naplněni, že ta kapacita je prostě překročená. Říkáte, určitě je to velmi složité s kolegou. Ten koncept, ten námět jsme začali chystat v podstatě někdy v únoru až v březnu a samozřejmě při plnění dalších služebních povinností jsme postupně zvyšovali to naše úsilí a taková ta nejdůležitější a nejzásadnější příprava trvá měsíc a půl až dva měsíce, kdy objednáváme veškeré upomínkové předměty, komunikujeme s těmi účastníky toho pochodu, děláme rekognoskaci té trasy, tiskneme mapy, zařizujeme veškeré logistické zabezpečení a tak dále. Celá 70-kilometrová trasa letos je bez jakéhokoliv odpočinku, to znamená, oni v jednom kuse, pokud nebudou sami chtít, absolvují trasu 70 kilometrů a předpokládáme přibližně, že dorazí do Nového Města na Moravě, kde je vyhlášení v kulturním domě mezi 3. až 6. hodinou raní. Jak jste se o tom dověděli a jak jste se na to připravovali? Tak příprava byla dlouhá, vytrvala a dozvěděli jsme se o tom od jednoho místního klienta, který kupoval byt. Nalákal mě do toho, samozřejmě tady není, že jo? Takže nevydržel voják. Takže ho jdeme reprezentovat samostatně, já a můj kolega Marek. Marku, co jsi na to říkal, když vám to Majka říkala? Já jsem zbláznila. Nemusel. Počítáte s lehkými otlaky, puchýři a podobně na ne. té 70 km? S lehkými ne. Takže s těžkými. Majko, budete ho přetřovat několik týdů. Tady mám samou výbavu. Ježiš, to je neskutečný.